Přímej zásah od ptáka. Hele, Řitka je tady. Je zase děura. Jo, měj se, čau. Je, hele, to byl můj oblíbený autobus. Dneska jedu tak pozdě, že ho potkávám tady ve vsi. Jsem byl teda na kole v neděli. Myslel jsem si, že z toho něco natočím. Klasicky z toho nebylo nic použitelného. Takže jsem zase jezdil jak trotl s kamerou. Ničemu. Pouštím káru. Tím svým loudáním. Jestli bych si měl koupit nějakou novou, lepší helmu na tu mojí šišatou hlavu, bych nevypadal jako na tom forku. Jsem normálně dostal přímý zásah od ptáka, mám si to brát osobně, nebo co by tím chtěl jako natočit. Tohle je něco pro inspektora, on prý má rád ty lečky. Tak co, upadne mi mobil z ruky? Jsou ty moje návleky krásný, jako nový. Asi už bych chtěl trošku obnovit. Strakonická. A kousek vedle nějaký zvířátka. No akorát já nemám nic dobrýho k jídlu. Už jsem všechno snět. Tak, kde si kousek od cukráku a jíloviště? Dobrý, Sydney. Jenom 16 000 kiláků. To asi dám někdy jindy. Žernov 165, tyjo, neznám. Olejnikov 650, to je co, nějaký Rusko, ne? Peking 9700. Hele, Řitka je tady. Tam to znám, 6 kiláků. A Pičín 29. Pičín, Kozomín, Řitka, no, asi budu muset někdy udělat nějakou výšku do Kozomína, to je docela kousek, to je někde u Znojma, ne? Severní pol ke hřbitovu, tam doufám až za dlouho, ale jeden nikdy neví. Tady je nějaký parohy tady jsou něčí. Hradiško 9, Prčice, Sedlec, Prčice, Pochod, Praha, Prčice, 54. Tam jezdíme akorát na Monínec lyžovat. Kalahary 8000 kiláků, to je taky kousek. Rejnach 820, to nějak jakože úplně neznám.
budu muset dozdělat u mapy. Takovýhle vtipný odpočívadlo u jíloviště. Palec nahoru. Steník mašinka. To by bylo, aby v každém videu nebyl nějaký vláček. Já tohle pejska mám rád. Ten mi nešel po kotníku. Trošku protisměr obloučky a mašinka. Já jsem ráno vždycky takový roztržitej. Než to všechno pozbírám na to kolo, to je peklo. Klasický ústav bych si to připravil už večer. Tak plaším ráno. To je asi největší oprus na tomhle jezdění v zimě mi přijde. To oblíkání, než se člověk nabalí, spakuje všechno. Přitom se vám snad vždycky nejvíc trpím. Jsou jegrovi drtiče mrazu, čapáky zateplený, teplejší úsekle. Dneska mám vlastně i o jedno triko s krátkým rukávem navíc ve spod. Mám triko s dlouhým rukávem a tuhle korexáckou ševčelku, zítku klupu helmu, brýle, rukavice, přes letní trendy, beru zimně neoprenový návleky. Ty už mám několik let a nejlepší roky už mají za sebou. Jsou děravý, roztrhaný. Budu se pořídit na další sezónu. Nový. A to už říkám tak 3 roky. To je taky taková moje klasika. Nekupuj teď hned, když to můžeš koupit za 5 let. Dokud to drží, a úplně se to nerozpadne a nepřestane to fungovat, tak to prostě tahám až do totálního zničení. No a potom sebou věci na kolo, že jo? Knoty, pumpičku, kartu do práce, abych se tam měl jak dostat. Doufám, mám dneska. Noťas do igelitky. Nevím, jestli jsem říkal brýle, helmu, hlavu snad mám taky a já jsem schopný všeho. Klíče od kolárny, něco k pití, něco k snědku, já si teda ráno sebou k snědku nic neberu. Si dám doma banán, zapiju vodou a jedu a něco k snědku si dávám až v práci. Občas se mi stane, že až dole ve sklepě zjistím, že jsem něco zapomněl v bytě, tak si vyběhnu zpátky ty 3 patra. Tam to zuřivě hledám, dokud nenajdu. A občas se mi stalo, že jsem to měl dole ve sklepě
ale měl jsem tam nějakou mlhu a neviděl jsem. Takže po tom, co jsem vytočený dobil a že jsem to nenašel v bytě, vztekle se vracím do sklepa a zjistím, že to tam celou dobu bylo pěkně na očích, akorát jsem si toho nevšiml. A ono teda v tom bordelu, co tam mám, to není žádný umění, něco přehlídnu. A nějaký stopy, nejsem jediný, kdo jede na kole. A klasicky mašinka. A jak to máte vy, taky se balíte na kolo hodinu. Hoďte do komentů něco, jak se vám daří, když se balíte na kolo. To bude sranda, když zjistím až cestou, co všechno mi chybí. Já taky jsem zapomněl na tacháč samozřejmě. Světlo dopředu, světlo dozadu. K tomu se samozřejmě musí nabíjet baterky. Tak to je taky loudová smrt. Pak ještě, když tahám nějaký kamery, ty taky jsou většině nabitý, nebo mi chybí něco k uchycení. Dneska se to mám všechno. Píská to na mě, že se mám napít, tak já se napiju. Dneska to je luxus s tím sluníčkem. Včerejšku ještě nějaký rozhozený pajšel. Ten světej plášť na zadku jsem samozřejmě pořád ještě nevyměnil. Klasika, ne? To je nejlepší, když člověk na sebe nahází všechny ty vrstvy. A pak dole ve sklepě zjistím, že bych to prostě až do práce nedovezl. Takže onem rychle tři patra, zase to ze sebe scházet. Protože tě z těch čapáků se jinak jako normálně vyhrabat nedá. To nemá žádný poklop. Já než tohle všechno absolvuju, tak mám kepi 130. A pak má člověk jezdit v nějakých rozumných zónách. Mluvím o tom, že vyrazím pozdě. Jako vím, že by bylo lepší si to připravit už večer, že? Nějak večer nechce. Pak z toho bývají problémy, jakože třeba přijedu na závod a nemám kameru, nebo v ní nemám paměťovku, nebo nemám baterku. Jednou mi chlapi z Korex týmu půjčovali dres, před cukroušem jsme měnili lanko, který mi prasklo na přesmykači. Protože údržba v mém podání taky docela vázne. Ze mě si příklad neberte. Já jenom mažu detěz. Protože kdo maže, ten jede. Co je to pravda, ne? A občas něco upadne, no. Tak co, dneska tady nejsou kozičky na procházce. Vypadá to, že ne. Vidíš, co tady se děje. Slavu
brána za dvou kamionů. Plaňky, jak to bliká, to je bomba. To je epileptikův ráj. Pošušňání pro oči a pro mozek. To jsou panorámata. Takový lezavější. Na mostu inteligence se pořád maká. Tak GoPročko už to nedalo. Baterka kaput. Insta ještě jede. Chvilka z prajerskýho umění. Je to pěkně nasvícený sluníčkem, to by mohlo vypadat dobře. Je dobrý, jak to obměňou. Tady je každou chvíli něco novýho. Já to sice nemám moc čas sledovat z toho kola. Takže to je taková prohlídka z rychlíku. Ale je tady toho požehnání. A když to bude tady a ne na fasádě baráku, tak to je fajn. Dostat lžící pokebuly. Aby se na mě ze zatáčky nevyřítila Tatra, co nezná bratra. Dobrý, nikde žádný. Někdo tady jel. Tvé plíce zase pod kopcem. Říkal, že mi nějak řídka táhnou ke straně. V zatáčkách. No, tak jak jsem předpokládal, tak přídek je prázdný. Zase děura. Jsem to nejdřív, jestli to zalepí mlíko. Pak když tak půjde knout. No. No, tak já vlastně po Černolicema se škrábu ze všenor po asfaltce na tu řitku. No. A nebo to někdy vezmu do Řevnic a tam to pak beru lesem přes kopec. Někdy až na skalku nad Níškem. Co tam jede?
tak mi to uchází. Jsem přifouknul někde. Asi to nedrží. Ne, jedem zatím, dokud to drží, asi to ufouklo, možná jak jsem slyšel. Samotný mlíko evidentně nestačí. Uvidím, buď to tam zkusím nacpat ten knot, jestli najdu tu dílku. Tyjo, to už se bojím, abych to nějak nezvul. Ale tak vyráš, ať nezdržuju, já si ho tady dofouknu a nějak to dojedu. To se mnou nezdržuj. Koukej. No, jsem to měl fouknout. Ale jdeš to dobrou. Já to dofouknu a dojedu nějak. Ono mi to možná fouklo v tom sjezdu, jak jsem brzdil. Ale měj se, já to zdržuju. Čau. Jo, dík. Čau. Few moments later. Když se daří, tak se daří. Já tam právě přidělal dolevu s těma spajkama. Jo. To máš teďka, já jsem si právě říkal, co to je za racho. Jo, vím, znám. Zvládne. Asi 50 jsem ji ztratil. A jsem se chtěl zeptat, jestli to nemizí na tom asfaltu. Ale ono opadá, mě zabrzí to pět. Jo. Z toho vyskáčí. Tam jako položení, tak nevím kam si. Jo. Se to z toho vytrhá. No, ale to se to vytrhá. Jdeš, jo, měj se, čau. Je 7:45. Tři pod nulou. Zase je dobrý, že nefouká. Ve větru by to bylo horší. Slabší teda. No jo, tak za chvíli jsem doma. Tak čus, zase u další jízdy.
vypadá to na pátek.